Zdravíčko dámy a pánové, jsem Filip Bosa, vítám vás u dalšího videa ze hry Hearts of Iron 4 z modu Road to 56 za komunistickou Čínu. A v minulé epizodě jsme tady zahájili operace proti Rumunsku, což bylo docela složitý tady ta válka, furt ještě je, ale většina jejich armády už je zde obklíčená a v podstatě už by stala zničit, jenže já se chci udělat jako loutku, takže jim nechci brát manpower, jo, takže tak, necháme je přežívat tady. Ale problematické to bylo z toho důvodu, že kdybychom čekali tady a bojovali jsme tady, tak tady je řeka a dají se prorazit tam na jednom místě, to by se nedalo. Tady je to o něco lepší, tady je to na dvou místech, ale stejně nám to nevychází, furt tady mají tři jednotky. Takže my už jsme tady dvakrát ustoupili, takže ustoupíme ještě jednou. Jen tady to bude podobný jako asi. Takže to spustíme. Zatím teda úspěšně utíkáme. Budeme utíkat dál. Důvze nám dvě z těch tří jednotek, dobře. To se docela dá, bych řekl. Budou se tady muset rozdělit nejspíš, to je asi jasné. Ještě to bude složitý tady to. Tady už nemá moc kam ustupovat totiž a oni si možná udělají další ty jednotky. Tohle to furt ustupuje, tak ještě ustoupíme. Počkat, se můžem odsaď? Ne, nemůžem, dobrý. Za jeden den tam budou, tak to je v pohodě, to je v pohodě, ale ještě nepostoupili sem, to mě trochu děsí. Už by jako mohli postoupit. Jo, vždycky ty dvě divize teda postoupí a jedna to tady někde kryje, kdo ví kde. Tak. Teď zaútočili zase, teď se zase rozpojijou. Já to tady udělám následovně. Tady vyšlu tři divize. Počkej, já to udělám ale jinak. To pošlu takhle, ať to je fakt rychle. Aby hned jak to půjde, tak abych mohl vyrazit. Tady s těma to bude vypadat úplně stejně. Tady tak, já potřebuji totiž sjednotit teď ty odpočatější jednotky. Někde zde. Tady si teď počkám, protože tady fakt jako nějaký ty jednotky jsou fakt hodně vyčerpaný. O, ale teď by to šlo úplně perfektně tady zaútočit, takže jak to ale vymyslet. Tato je připravená, takže zaútočíme, tato to samý. Tato taky. Teď, tady ta sem. No, tady ta sem. Tady to taky sem. Tady ta zaútočí sem. Tady ta sem a to by mělo tak nějak stačit, uvidíme. Nesmí u nás hned odrazit, to by bylo docela blbý, já potřebuji tady s těma postoupit hodně. 4 dny, si dělaj prdel, ne? Tak to nemám šanci. No, tak stejně zkusíme prorazit teda. Uvidíme, jak to půjde, 4 dny, jako co to je. Tady teda začínáme postupovat. Uvidíme, jak to půjde dál. Přemýšlím, jak to tady vymyslet. Tady máme 8 divizí. Uděláme to takto. Tady tyhle ty vyšlu sem. Doufám, že to prorazíme, to už bylo docela směšné. Vypadá to, že jo, tam útočí jenom 3 divize, ale to jsem čekal, že bude útočit. Počkej, my jsme nás odrazili, tak to je dobrý, no. Tak to jako, to bylo perfektní, jako. Ale bylo ten tak, my už máme docela vyčerpaný ty tankovky. No, 5 dní budem čekat, tak to je skvělý. Takhle se tam ale nikdy nedostane do toho místa. Tady tyhle ty budou postupovat dál. Tady ty taky. A tady u těch uvažuju, že bych je poslal už jako to tady je vyhnat odsaď prostě. Tady se na to dívám, že by to mám docela. Tady tyhle ty nevyčerpaný tanky bych mohl vyměnit tady za ty vyčerpaný. To by asi bylo docela chytrý. Tady počkat, tady ještě nic. Já doufám, že nás neodrazí, jo.
To by bylo docela směšné, ne, dobrý, neodrazili. Tady ty vyšleme dál všechny, který máme. Tady tak. A tak. Doufám, že to vyjde. Výborně, upgrade dělostřelectva. Teď budeme pokračovat v tom dělostřelectvu, aby jsme na tom nebyli tak špatně. Tady jde 9 tankových divizí, jo, takže to není možné, aby jsme toto neprorazili. A možná bych tady udělal... tohleto. Já tady nechám vždycky všude jenom jednu, to nemají šanci zaútočit, možná, no i když. Ale jo, udělám to, když tak to propojí, jo, to se nic nestane. To jim bude úplně k ničemu. Tady tak. Aby jsme když tak hned mohli navázat dalším útokem, nesmí u nás odrazit. Neodrazí, jo. Máme hrozně pomalý ten postup, to je teď hlavní jako hodně velký problém. Zkusíme hned postoupit dál, což nám teď vyšlo. Takže skvělý. Doufám, že tady ten zmetek neuteče. Jak říkám, potřebujeme dál co nejrychleji. Tady jako hodně problém s tím zásobováním, jo. Nesmí u nás odrazit. Výborně. Teď nás už neodrazí. Výborně, to neměl šanci. Zaútočíme dál. Jako já stojí docela zbytečně komplikuju tím, jak je tady nechávám žít, tady tyhle ty divize, ale tak pro jistotu to radši necháme. Protože já z nich chci mít loutku a nechci z nich mít nějakou slabou loutku. Co to? Holy shit. Jak chceš, tak ty budeš teda zničená divize. Bohužel. To je docela problém. To jsem nečekal, upřímně. To není možné, že nás zase tady vytlačí. On nás fakt vytlačili. Tyjo, to je šaškárna. Nebudem zastavovat, jdem dál. Tady jsme teda zničili tady tu divizi. Oni se na to zase vysrali. Máte útočit, aha. Nemáme sílu. To je hrozně pomalý ten postup teď. Zůstává tam někdo, jedna divize bude stačit, si myslím. Ale radši to uděláme ještě takhle. Tak. Tady tyhle ty teď vyšlu sem. Budu doufat, že tady to zvládnem. To je v pohodě, to je jenom jeden den. Tady jsem, toto je hodně v pohodě. Mě by zajímalo, kde mají ty ostatní divize. Já mám pocit, že oni je mají někde tady roztřískaný, tady třeba u těch Britů, tam je určitě budou mít. Jak skončila válka, tak oni si to AIčko většinou ty divize nepošlou dom z nějakého důvodu, nebo část divizí zůstává na jednom místě. Nevím, proč to AIčko dělá, ale dělá to tak prostě. Zkusíme do Bělehradu se tady vydat. Ohleďme se, fakt tady nakonec prorazíme dál. Zázrak. No, takhle, to je to důležitější místo. A tady tihle by ale mohli jít sem tady na to letiště. Už je tu. Takže nás odrazíte, totiž tady je to přes řeku, to nemáme šanci. Musíme překročit tu řeku. To není přes řeku, ale stejně nás odrazí z nějakého důvodu. Stane se, ale musíme hlavně překročit tu řeku. Výborně, zadařilo se, tak to pápá divize. Zkusíme Bělehrad. Tady tak, tady necháme část jenom, menší. A zbytek vyrazí dál. Jestli to vyjde, tak tady by měla zůstávat jenom tady ta divize už. A Rumunsko jako takové už by mělo padnout každou chvíli. Teď potřebujeme co nejrychleji se dostat sem. Tady ta divize půjde sem, tady ti půjdou normálně dál. Aha, výborně, tak teď jedna půjde ještě sem. A další dvě teda půjdou sem.
Tady máme zbytečně dvě divize. Vlastně ne, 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 ne. Ne, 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 ne. Sem. Jak to vypadá s tím zásobováním? Tady furt ty problémy s tím zásobováním jsou. Jak to, že tady mají další? Podvod. Tak teď toho moc... Ty vůbec ještě na mě zautočí, hajzlík. Toto nedovolím. To mělo normálně vít. Dobře, to nevadí, že nás zastavili. My teď zničíme tady tu. A tady tu klasicky vlákáme do pasti. Ona se vlákala sama do pasti, tak to je nice. Gratuluji. A nevlákala, tak radši zastavíme. Ale vlákala se v podstatě sama do pasti teď, pokud neustoupí. Výborně, tady jsme postoupili dál ve výzkumu. Toto zatím dělat nebudu s tím Tibetem, to je celkem blbost. Je tady pro nás ještě něco vůbec na výzkum, až na tu jednu věc. Toto. Máme toto. Fakt jde sem, ježiš, to je blbá divize. Ještě že tak, zaplať pán Bůh. Tak. Teď se to já narychlo ještě udělá jedna věc. Sakryš. Tady tak. A tady ti šašci půjdou hlídat tady tohle to. A nebo ne? Nebo to uděláme jinak trošku. Já je připravím sem. Protože já je budu potom potřebovat, až budem výborně. Tady to vyšlo teda. Ano, už jim to začíná docházet, co se děje. Teď hlavně překročit tady tohle, dokud to jde. Zničíme tady tu. To nám už vyjde totiž. A teď se dostaneme sem ještě. Sekratím, když jim to trvá, to je hrozný. Pojedeme tam takhle zrychle. Teď budeme překračovat řeku. Teď jsou dvě řeky, to je docela na nic. Ty oni, to není... To si dělají prdel, že jsme je neodrazili, ne? Teď už jsou mrtví, výborně. Teď jsme se jich teprve zbavili, dobrý. Teď teda tady tyhle ty. Kde vás mám? Tu vás mám. Vyrazí jou až sem. Rovnou, už tady se nebudeme vůbec zastavovat. Za chvilku jsme teda v Rumunsku, které doufám, že už nebude ničím bráněné. To se teď uvidí. Zatím to nevypadá, zatím v pohodě postupujeme. Všechna tanková vojska, které jsou úplně na sračky sice, ale furt jsou. Sakra, dál, potřebujeme dál se dostávat. Jak? 4 dny? 3 dny. Stihnou vytvořit nějaké divize. Nic nemají. 0%. Mají tady divizi. Jestli tady bude za chvilku, tak to je na nic. Jde o rychlost. Mají tam jednu divizi, je to víc jak, je to potvrzený kvůli tomu terorismu. To tady krásně ukazuje ten terorismus, že mají minus 1% zde. Zatím s tím sice ještě nikam nejdou, ale mají tam minus 1%, jo, to je jistý. A taky zlý. Furt to mají tady? Mají nula, už jdou. Tady mají minus 1, jdou sem. Dělej! Jeden den to nestíháme asi absolutně. To jest tam teď skočí, tak se naseru. To je vždycky toto. To je taková klasika. 2 hodiny trvaly. Dobře, vyzkoušíme. Toto teď pošle na zotavení. A vyzkoušíme revoluční taktiku úplně. Takhle. Nebo takhle spíše. Takhle. Takhle. A hergot. Takhle. Tady tyhle jsou o něco rychlejší, tady ty divize, což hodně cením. Teď doufám, že by měla, ona by měla přijít sem. Uvidíme, jestli to vyjde teda podle plánu. Jestli se zase nechají nalákat, protože tady tyhle divize jsou rychlí a hlavně potřeba, aby se nechali nalákat. Uvidíme. Ano, zatím se nechává nalákat krásně. A tady tyhle jsou sakra rychlí, s těma to půjde dobře. Ano, zase se nechala nalákat. Bude pokračovat dál ve své cestě.
A já to teda udělám ještě trošku jinak. Ustoupíme odsaď, kdyby se teda nenechala nalákat. Radši. A tady s tímhle s tím jsem ochotný ustoupit sem. Já netuším, kam jde teď ta divize. Tady tak, aby si myslela, že je v pohodě. Což samozřejmě není. Tak a uvidíme, jestli se rozejde dál. A otázka je, jakým směrem. Bude velká otázka. Hlavně, ať jde dál. Nevypadá to dobře. Tady nemáme problém se zásobováním, to je docela nice. Ona tady chce zůstat zjevně. Ne, dobrý, nechtěla tady zůstat. To udělala sice svoji největší chybu v životě, ale pro nás je to skvělé. Teď co nejrychleji se potřebujeme dostat na místo. To je zmetek tady ta divize. Ona dobře ví, co se na ní chystá tady. Nemůže stihnout ustoupit. Počkat, přestaňte útočit čašci. Nebo útočte, ale s menší razancí. Ty útočíš taky? Ne, ty jdeš sem, tady zůstaň. Teď to podpoříme. Hergot. Tak. Hlavně nesmí ustoupit za žádnou cenu. Kolik ještě, to je moc dlouho. Vyřadíme zase souboje, vyřadíme, tak. To bude prozatím stačit. 10 hodin a bude. Vyřešíno. Výborně, vyřešíno. Teď jsou tady zničený v podstatě divize jejich, teda jedna jejich divize. Tady nahoře to je v pořádku. Tak, teď jsem ochotný do toho navést všechny moje loutky. To už je vyřešíno a oni už mi tady nebudou oxidovat. Já to vlastně můžu dělat takhle, kal-al. Tak. Sem. No jak dlouho tam tak budem, to mi nechcete říct? Za chvilku doufám. Proč tady teď máme problém s zásobováním, to se nepobral úplně zrovna teď. Zničíme tady ty šašky teda. Tady tu taky pošleme dál. Otázka, mají něco novýho? 0, 0, 0. Jo, vypadá to, že teď jsme to konečně... Bylo to opravdu těžký, ale vypadá to už, že to bude v pohodě. Jdou sem teda ty jejich divize, jak jsem počítal. Nevypadá to tak. Ne, nejdou, všichni nás kašlou. Čechoslováci všichni nás kašlou, a to je dobře. Výborně, je vyřešeno. Teď už je vyřešeno. Teď už prostě jsme to... Teď už je to v pohodě, teď už nás nemají jak zastavit. Hurá. Ještě ty tanky bych tam chtěl vyslat, kde je mám. Kam jsem je vyslal? Sem, ty lidi jsou úplně zničení. To je jedno, hlavně, že už jsme vyhráli. Tak. Teď to teda okamžitě vyšlu dál, kdyby náhodou, to nás by ještě klidně mohli zastavit totiž. Takže radši to vyšlem dál. Ať to jako fakt máme pojištěný. Jo, už jsme v Rumunsku, tady tohle to už nezastaví, jo, ani kdyby chtěli sebe víc. Hurá. Tak. Jo, počkat, tady budeme muset ještě jedno vyslat sem aspoň. Tady budu asi ovládat takhle, to bude lepší. To potřebuji, no i když, já potřebuji teď furt postupovat. Dokud tady nemají ani jednu divizi. Takhle. Takto. Za chvíli máme tankové, tak budeme v pohodě už. Tady. Ti už jsou dead.
Takže trošku zariskujeme, to už ani není risk, oni budou mít maximálně jednu divizi. Zvládli jsme to, ano. Je vyřešeno. Tak. Teď už stačí nám dojít na místo určení. Bukureš máme. Už by mi teď ještě tady ty přístavní města, další město, teď jsme dobili. Hurá sem. Jo, to už je hotovo. Už nemají šanci. Oj, nekecej, tak nakonec jsme ještě byli teda schopni dát jednu divizi, dobře. To by neměl být nějaký moc velký problém. A už jenom z toho důvodu, že jsme právě vyhráli. Tak, a to bylo teda kvůli tomu Lens. Jsme teď vedli docela těžký boj jsme docela vedli. Ale ano, je vyřešeno. Takže máme nové spojence. Oni teď budou mít docela velký manpower, myslím, že? Jo, mají docela velký manpower, protože jsme jim tady nelikvidovali ty jejich divize. No. No a teď teda bychom měli něco začít vymýšlet tady ještě. Já jsem tady trošku chtěl změnit tu taktiku. Co je tady to? Je to jsou tady ti, už je můžeme rozpustit. Už je nepotřebujeme. Rakušany taky rozpustíme, všechno to rozpustíme, co jsme zabavili. To bylo z důvodu toho, aby nám tady nekazili naši taktiku. Což nakonec si zabralo. A my jsme v pohodě teda udělali tohle z toho a nebrali jsme jim žádné jejich jednotky. Jo, to jsou tady ty, já si říkám už. Počkat, ale jo, ještě tady co si je. Ježiš, jich tady ještě je. Tady tak. Nazdar. Furt tady jsou nějací. Tady jsou ještě. Tak. Už jsem měl být v pohodě jenom tady s tím. Jo, dobrý, tak. Teď se teda podívám do té Evropy. Tady tak. Co se ještě dělá teď? Už nic. Už se nemaká na žádných dalších jednotkách. Já spravím teda ještě tohleto. Co to zase trošku uvolní tady. Výborně. Počkej, jak to... Oho, ano, už dostáváme. Počkat, to už byl... Aha, počkat, co? Počkej, jo, to je hezký a... Počkej, nemáme mít ještě náhodou ten hladomor, nebo to už je pryč úplně hladomory? Počkej, proč na to dělám takhle, já šašek. Hladomor je pryč. Ano, hladomor je pryč. Konečně. Tak dáme ty tohle z toho. Tak jo, jak to vůbec vypadá s naším ponorkovým loďstvem? Aha, do háje. Tady jsem trošku zasfal. Jenom lehce, já bych to potřeboval nějak jako tak rozpůlit. Tak jak se to půlí? Ty lodi jsou zbytečně složitý, si myslím. A, teď jsem to rozpůlil, skvělé. Dobré. No jenže furt jinak ještě to rozpůlit, ještě jednou, aspoň tu jednu. Ještě rozpůlit. Počkat, teď se mě to úplně rozlítlo. Tady tu jedenáctku, ještě rozpůlit. A dví, jo, tady ta pětka. Tyjo, to je hrozný toto. Kde je ta 45? Tady je to, ta 45. Ty vyšleme sem. Tak. Najdeme tu pětku, ta je tady. Vyšleme ji do stejného místa. A tam je dáme potom dohromady. To sami uděláme teď zde. Jak se to ale dělá, to je otázka. Tady tohle to. Jo, přesně tak. Jo, výborně, teď můžu kliknout tady na to a dát to samý, tak. Výborně, teď jsem to selectnul. Nebo jo, selectnul jsem to, doufám. Víc už to nejde, dobrý. Sice mě děsí tohle z toho, ale to je jedno.
Já to přesunu teda tady do toho přístavu. Dám jim velitele nějakýho. No spíš kapitána, když je to loď. Teda když je to ponorky, když jsou to ponorky. Spíše kapitána, ale to jedno. Teď tak počkám, až se teda udělají další. Dalších 10, 11 ponorek teda. Další 11 ponorek, tady to vypadá hodně dobře. Tady musím říct, že už mám docela dobrou flotilu. A já se chci podívat tady ještě, já bych potřeboval nějaký výzkumný slot na zrychlení výzkumu. Totiž. Jo, a teď jak říkám, to trošku spravíme tady ještě. V té Evropě teď vypadá otřesně totiž. Takže to Mao Tse-tung, ano, ten, přesně ten, to je on. A u toho to teda udělat násled, no, tak takhle fakt ne. Tady tak. Tak, to mělo být v pohodě teď. Já jsem to věděl, že to nebude v pohodě. Já to nechci mít na dvě šípky, já to chci mít na jednu. Tak, perfektní, třeba tak, to je jedno. Co to je toto za jednotky? Tady těch 24 můžeme vyslat kam, když se na to tak dívám. Těch 24 vyšleme do... sem. Polsko taky bude muset bránit. Já mám takovou jenom otázku, kolik nám přesně chybí těch tanků? 2800, to není fér. To je hrozně moc, jak to, že tolik? Tady těm zásoby nedochází, komu dochází zásoby zase sakra? No to je jedno, já to nechám teď chvilku. Jsme vyzkoumali, jo, konečně dostaneme dělostřelectvo. To je to poslední, potom se vrhneme na protitankové nějaký zbraně protitankové. Výborně, tady máme něco pěchotního. Jak to vypadá s tou pěchotou? Tady to ještě do toho, tady to ještě bude chtít dělat dost věcí. Ještě tady máme kulomet, protitankové střely, no tady to ještě fakt bude chtít dělat dost. Jo, já jsem se chtěl podívat na ty tanky, jak vypadají ty přesně ty jednotky. Jsem přemýšlel, že bych je trošku vylepšil, jako oni vypadají takhle, to není žádné jako terno úplně. Já to vylepším trošku. A to... Počkat, já už vím, jak to udělám, já to úplně změním ty tankovky. To mi se takhle třeba vůbec nelíbí, jak to teď je. Uděláme to takto. Zdelšíme tohleto. Tady tak. Tohle to úplně porušíme, tady tyhle ty šaškárny. Dáme místo toho ještě tady, kde mám ty šašky. Tyhle ty sem dáme ještě. Opět jsme Čína, taky budeme hodně. A sem teda dáme znova ty, to dělostřelectvo. Ano, přesně to. Tak, perfektní. Teď to máme podporované jako kdyby pěchotou, ty tanky, takže by to mělo být o dost silnější, doufám. Doufám, že jsem to tím nerozbil. Tady to vypadá v pohodě, už to máme, už to tady máme připravené, tady bychom asi dostali na frak, kdyby tady byla válka, tady by to chtělo ještě jednu armádu. Co nám chybí? Protitankové zbraně stále a tanky, dosti tanků nám chybí. Jo, a ještě jedna věc. My tady máme tady letadla celkem ve velkým. Takže to teď můžu zrušit na chvilku, nebo na chvilku, navždy v podstatě už, protože Rumuni jsou s náma. Já mám tady mám zase strach z toho fašismu, ten bude na vzestupu totiž za chvilku, asi nejspíš. To tak vidím já. Kolik teda teď máme letadel? To si myslím, že už je totiž docela hodně. Já si myslím, že toto je v pohodě. A nemáme železo, jsem si tak povšimnul. A vyrábíme zastarý, a to už nemá cenu, teď vyrábíme další.
5000. Zatím to necháme. Proč nám chybí železo? Proč nám chybí tolik železa spíš? Kdo zase na nás nasranej? Rumuni, nemáte železo? Oni nám ho teď asi určitě vozit nebudou, ale... Chci musí ho zpamatovat ze své války. Potřebuji všechno. Všechno, co vozíjou. Prostě všecko. Jo, už to v pořádku, výborně. Tak, dobře. Jen mám otázku, jak to vypadá se stavěním? Dobrý, docela. Za chvilku postavím další doky. To bude v pohodě. Po tady těchhle z těch vojenských továrnách, jako zase nechci zanedbat trošku ty civilní továrny, jo? Těch začínáme mít totiž málo docela. Takže potom se vrhneme zase na civilní továrny. Tady je teda krytý to, to Polsko. Protože my do války pošleme z začátku jenom Bavorsko a Německo se z začátku bude účastnit války. Aby jsme zničili tuhle tu část a tuhle tu část Německa a zastavíme se až někde u Paříže. Tady u té řeky se zastavíme někde, když už bude obklíčena i Mažitonka. Bych to tak nějak viděl, jo? Já nevím, jestli to náhodou trošku moc nemaluju. Takže to bude teda cíl, ta Mažitonka. A... Až potom se začneme soustředit na Polsko. On by byl ideální cíl jako úplně vytlačit tady, jako z té strany z Evropy, ale to nemá cenu, protože tady furt Itálie. A já radši budu bojovat na rozlehlé frontě. Jo, a tady jsem teda zapřemýšlel a řekl jsem si, že tady tyhle ty dám úplně pryč. Která to je armáda? To je tady tahle ta armáda, dobře. No a když tady ty dám pryč, tak se mi tak došlo, že udělám toto. A hodím je do ruskou frontu. Takže tím bychom fakt už měli mít chráněný hodně dobře to Rusko. A jestli ne, tak to bude na nic. Tak, a když tak tam můžu vyslat tady odsaď záložníky. Protože tady taky nechci tahat tady tuhle tu loutku do války. A ještě předtím udělám jako obrovské, ale jako fakt obrovské cvičení celé armády. A tady se dívám, že zase máme problémy se zásobováním, ach jo. Jak vypadají ty Mao Tse-tungovy jednotky? Tak nejsou úplně málo vycvičené. Není to jako nějaký podprůměr. Třeba tady tyhle jsou otřesný. A jak říkám, ten Mao... Jim tady dochází zásoby. To já nesmím dopustit a vyšluje ji nám. Takhle... Počkej, vlastně to furt dostávám do Prahy. Do Prahy. Jinak já se chci ještě podívat, jak to tady bude vypadat tak kompletně jako. Tady to taky, no tady to nevinde určitě, tady taky bude mít špatný zásobování. Hlavně já budu mít výhodu toho rychlého útoku na ně. Oni na to nebudou připraveni na můj útok, protože s nima válčí úplně všichni. Já je potom přijmu do aliance. V rychlosti, teď by to bylo ideální, v rychlosti bych se přehnal Německem, to samý zde. V Polsku nevím, tam bych se taky pokusil možná něco vymyslet. Od počkat, jak to vypadá? Od Československa by taky mohlo víc docela dobrý útok. Oni mají dokonce i vlastní obrovskou moderní tanky, nekecej, Čechoslovák, wow. Má tady motostřelecký divize, má tady skoro jako on taky zrovna není na tom špatně. Tyjo, taky není jako na tom špatně. Má sice malou, ale stále dobře vybavenou armádu. Kolik jich je, ať vím. 53 a Němců. Československo má větší armádu jak Německo. Jako je pravda, že oni mají teď asi zhruba stejně jako obyvatel, teď myslím, protože Německo není teď nějak rozlehlý. Ale stejně, kolik mají Bavorsko jednotek? Sakra Bavoráci. Jim to neleze nahoru ten manpower z nějakého důvodu. To sami tady těm šaškům. Co Rumuni, ti mají svůj manpower, ti jsou v pohodě. Rusové už taky mají docela velkou... Ty, ale přes Rusko se taky musíme přehnat potom co nejrychleji. To bude ještě docela složitý tohleto. No, složitý to nebude. Hlavně musíme dobít tady tyhle ty části, ať můžeme trošku zmenšit tu frontu. Stalingrad padne. Ideální cíl by byl Moskva a zastavit se, takže to tak nějak taky bychom mohli načrtnout. Já se na to dívám, to není vůbec špatný, jako jestli to takhle vyjde ten můj ten Blitzkrieg, který plánuju. Což jako jak jsem viděl moje plány doposud s Čínou, tak to nebylo nic moc. Nebo jako
kdy, než skončila druhá světová válka, tak to bylo ještě dobrý, ale po druhé světové válce už to nebylo nic moc. Moje ofenzívy, které většinou ztroskotaly. Proti Rusům se to ještě dalo, ale pro tom Iráku jsme selhali absolutně. Teda v Iráku, v Iránu. Co Albánci? Jak jsou na tom Albánci? Protože já bych rychle i potřeboval, to nepřekonám rychle. Co tady? Tady to taky nepřekonám rychle. Co Jugoslávce? Taky ani náhodou. Ale Jugoslávci jich mohl překonat rychle. Jinče to by se mi tady otevřela fronta, kterou nechci otevírat. To vypadá dost zle. Mě by zajímalo, kolik mají přesně divizí, že je už nezničili spojenci. No, tak jako to asi těžko, no, to je těžko zničí, jo. Mají docela dost divizí. Tak, aby nám nic nechybělo. Co se děje? Jo, dobrý, nás přestali zásobovat, já jsem se tady trošku zalekl. Dovyrobíme tanky a myslím si, že jsme připraveni. Jinak totiž všeho jakž takž máme nějaký ty zásoby už. Jinak jsme jakž takž připraveni, kde sakra zase máme problém s zásobováním. Zde, tak to je fakt hrozný, co já budu dělat. WTF? Počka, co to dělají? Jsem teď úplně nepobral, oni šli sem, oni šli vocáť, šli tady, sem, potom si něco rozmysleli a šli sem. What the f? A těch tanků máme fakt málo. Ale já tady v té Evropě budu potřebovat proti Němcům zde. To tady fakt budu muset co nejrychleji postoupit, jo. To je víc jak jasný. Než na to stačí zareagovat Poláci a spol. Ale mohl bych možná ještě fakt jako na ty... Já budu doufat, že Čechoslováci to zvládnou, jo? Mají docela dobrý divize. Tanky mají zhruba vybavený jako my to jsme, na to jsme o něco málo lépe. Protože tanky tam budou mít po každé... Tak v každé divizi 10 těch moderních tanků bych tak typl. No a doufám, že to zvládnou. Protože jak já říkám... Zautočíme i na Polsko. Já můžu Němci je taky podpoří, jo, určitě, to je víc jak jasný. Německo taky nemá už málo divizí. Bavoráci to nemá cenu, o tom ani nebudu mluvit. Bavorsko to je odpor. To je odporné absolutně, je to, že nemají, oni vůbec nemají divize, jako, ale vůbec. Nevím, do čeho to vrážou. Mají komunisti, němečtí nějaký loďstvo, asi to tak nevypadá, že mají něco. To je blbý. Já když mluvím o tom loďstvu... Já jsem si to hned myslel. Kam je vyšlu? Sem je vyšlu. Jako... Máme toho fakt hodně. A když jsme u toho, tak jim dáme i kapitána. A právě teď jsme dosáhli něco přes 300 ponorek máme. Což už je hodně dobré. Co jsme vyzkoumali teď? Jo, tady, perfektní. Máme jet engine, skvělý. Mě to láká, ale my potřebujeme proudové stíhače. Spojenci už je mají a mají jich hodně. Takže já jich potřebuji co nejrychleji a co nejrychleji začít vyrábět už. Potom se vrhnu na atomovou a na výzkumnou technologii. Radary pro mě asi nemají úplně smysl. Já se chci podívám, Francouzi jsou tady připraveni na mě, dobře. To mě sice trošku vadí, ale tak co nadělám. Počkat, a jak jsou na tom tady ti šašci? Co komunismus, jako už by to tak nějak mohlo fungovat, co? Doufám, že jako mohlo by to sebou hodit tady ti komunisti. Pevně by se tam hodili, jako hodili. Tady se stejně nedá projít přes nějaký místa. A já tady mám krytou tady tu frontu, sakra. Tam ještě taky něco budu muset investovat, nějaký ty jednotky. No, ještě pár toho musíme postavit. Takže, dovybavit tady tuhle tutu, tady tyhle ty divize, to bude první věc. Tady budu potřebovat dalších 20 ještě tady těch. Ze 5 divizí poslat sem a udělat ještě jednu armádu celou, jedno čeho, hlavně něčeho motorizovaného, kterou pošlu na podporu Československa. Takže uvidíme, jak to bude. A jestli jako fakt tady Čechoslováci budou fungovat dobře, tak jim dám Krakov a třeba tady tohle z toho území. I když to patřilo Němcům, tak to je jedno. A nebo jim dám jenom Krakov a Němcům dám toto. Uvidíme, jak to bude.
podle toho prostě. Tady mají Rumuni ty jednotky, já jsem věděl, že mají nějaký jednotky tady, a tady mají taky, no jasně, a i ve Finsku dokonce. Oni by se mohli nějakých těch svých jednotek zbavit. Já když se na to dívám, tak v Rumunsku se nám otevírá další fronta, ale tu zatím necháme radši být. Tam fakt nechci bojovat. A tady to taky nemáme připravené. Tyjo, my to ještě nemáme, už tady plánujeme jako složité útoky, ale my toho ještě nemáme hodně. Výborně, můžu pár udělat nových divizí. Tady tyhle ty, co mám chybí? Protitankové zbraně, že? Jenom tak to nějak oželím. Motorizet? Motorizet je co? Jsou motorizety problém? Motorizet je toto, ne? Proč nevidím, kolik mi chybí? Jo, počkat, už to vidím. Jo, motorizet je toto, to se taky dodělá. Hlavně, ať nám nechybí mechanizet. Už nám chybíl mechanizet, dobře. Tak. To bude stačit? Jo, perfekt. Tak, já bych měl asi zase investovat ty továrny, až to půjde do... Kam je investuju teď, když jsme tak u toho, ty továrny? Jo, jsem, no to je pěkný jako, no. Ušetříme železo. Jak říkám, počkat, to dělostřelectvo, tam jsme na tom jak? Tam je jaké to dělostřelectvo? Já nechci stavět, já rovnou začnu stavět to nejmodernější, až se vyzkoumá. Takže tak, ještě chvilku teda počkáme. A začneme teda teď zase ve velkým trošku se soustředit na ty auta, protože tam to bude teď potřeba, jo. 170 vyrábíme denně, dostat se aspoň na těch 250 zase. Bylo to celkem fajn. Moc to sice neletí nahoru. Ale jo, je, no trošku to jde nahoru pomaličku. Pomaličku, ale jistě to leze nahoru. Takže docela dobrý. Ty jo, teď mají docela hodně divizí. Jo, a tady to nejsou jenom Rakušané. Proč Rakousko má tak málo těch divizí? Já myslím, že mají nějakou... A jo, zvětšuje se jim ten manpower pomaličku. Výborně, další doktrína. Ponorková, skvěle. Já tu ponorkovou dodělám a tady tohle to potom budu moct někam investovat. Nejspíš do... jaderné technologie. Tady už to máme docela dobrý, na překvapivý útok by to mohlo být perfektní. Máme tady především jako furt, tady máme větší polovinu, tady máme těch rychlých divizí, motorizovaných. Takže by to mohlo fungovat, uvidíme. Byla otázka jako, jestli tady budu chtít obklíčovat, nebo co tady jako budu přímo, jako já nevím. Tady bych tady tyhle ty ruské divize bych tady chtěl asi obklíčit. Oni asi spojenci, když zaútočíme, tak budou mít u sebe celkem zmatek. Což je pro nás dobře. Oni budou mít velký zmatek, když zaútočíme. Jo, když jsme u toho zmatku, tak my máme taky zmatek. Protože mě teď došlo, že já tady tyhle ty Georgiu vůbec nebudu zatovat do války, takže ještě víc můžu nakumulovat divizi tady takhle. A můžu to trošku spravit, ten frontový útok. O nějaké řeky bychom to mohli tady tak zapíchnout. Tady tak. Vůbec nebudem pokoušet Leningrad. To když tak až potom. Já si myslím, že se zastavíme totiž o dost dřív. Tady tohle to asi dobijem, tady tu část. Tam než něco vyšlou, tak ti se budou řešit svoje tady v Polsku totiž. Ty Poláci ale taky nezahálejí, ale furt mají méně technologicky. Poláci mají horší armádu, jak Čechoslováci, což je docela vtipný, protože Polsko je větší, jo. Je o dost větší na obyvatelstvo, na všechno je Polsko větší, si myslím. Kolik mají továren? Kdo má lepší průmysl? 49 až 103, 54. Československo má prostě modernější armádu. A mají tady dokonce i vlastní docela zajímavý výzkumy. Tady v tom modu je to přímo jako hodně dobře udělaný, mně to připadá. Dobrý. To Československo je tady hodně propracovaný. Jak to tady vůbec vypadá, to Československo tady v tom modu? To je škoda, že nemůžu vědět co... že nemůžu vědět čínské ještě letectvo tady.
tady to vypadá jak? Tady je teda co? To se mi sice moc nelíbí, ale co nadělám? Měl jít komunismus. Ale tak když se jim nechce, tak se jim nechce. To mají od toho, to mají ještě před druhou s tou válkou. To je škoda, že se to nedá měnit tady to za pochodu. To je docela hodně velká škoda. Ty tanky už vypadají celkem zota. Aha. Ještě to chvilku potrvá. A potom když tak budu moc dotovat Československo a tady ty šašky německý. A Rumunsko klidně taky začnu potom dotovat. Potřebujeme mít silnou armádu. Ale čím je budu dotovat? Asi ničím radši. Si to radši pošetřím. Ale jo, pošleme. Čechoslovákům pošleme 10 000 zbraní. Počkat, tady. Takže 10 000 zbraní. Tak. 10 000 zbraní, tady dalších 10 000 zbraní. To jsou docela soběstační ty státy. A takových 10 000 zbraní by mohlo zlepšit pěchotu docela hodně u nich. A u Rumunska to bude důležitý, prostě samo o sobě. To je ti mají většinou armádu v zahraničí a nevíjou co s ní. Tak. Jinak to je tak nějak všechno. Co ta Korea? Už to zlepšili ten manpower? Výborně, už to zlepšili ten manpower, skvěle. Moderní tanky, nekece, oni mají taky, tady má každý moderní tanky, jako, já si myslím, že jsem speciální, že tady mám pár moderních tanků a všichni tady mají moderní tanky. I Československo, i Korea, prostě všichni mají moderní tanky, i ti Němci mají, i druhá strana Německa. Ale oni jsou na tom, myslím, že lépe, ne, nejsou, jsou na tom tak asi nějak stejně s moderníma tankama. A za chvíli teda zahájíme to cvičení, ještě sice zdaleka nejsme připraveni, ještě to chvilku bude trvat. Hlavně u antitanku. Tam to fakt ještě nějakou dobu bude trvat, ale jinak jako bych řekl, že už jsme fakt jakž takž připraveni. Přemýšlím, že ještě vyvezu do Československa těch 293 lehkých tanků, protože ty jsou nám tady zbytečný, úplně jsou nám k ničemu úplně. Protože ty tady nikde nehodlám využívat, takže asi je vyvezu. Jak říkám, tady tyhle ty vůbec nebudu posílat do boje. Takže tady tyhle ty, kteří to jsou. Tady ty. Trošku přesuneme. A hodíme je proti Polsku. Budeme podporovat Československo. Takže tady tak. Já už bych to tak mohl i nějak naplánovat. Co tady tyhle ty? Počká, ty to jsou oni. Koho jsem tam zakradal? A kdo tady útočí? Kdo to je? Co to je? Já nevím absolutně, co tam má jít. Jsou to oni? Ne, to jsou oni. Tak co je? No, tak to jsou oni, tak co je, sakra, co jsem to klikal předtím. Tady tak, teda. Teď. Tihleti, to jsou kteří? To jsou tihleti. Tak ti to taky vemou, tak nějak, ale odsaď, z druhé strany. Tanky zatím necháme bejt, Mao Tse-tunga taky, ten je rád, že nekrvácí tady. A je jasný, že v tom Německu ten postup byl hodně problematický, protože tady jsou připraveni Francouzi na rychlý a drtivý protiútok, to musím jako říct, protože tady asi budeme muset ustoupit hodně, ale vyměníme to za Hamburg, počkat, a toto je taky ze spojencem, ať víme jenom. Jo, takže budeme muset postoupit i sem teda nakonec. Dobře, já budem teda muset postoupit i do Dánska. Oj, ty doufám, že mi nepadnou. To by bylo docela na nic. To by mě nepotěšili. Protože já takhle můžu využít ten prostě překvapivý úder proti ním. A jak říkám, jako tady jsme, toto už máme skoro, ty tanky asi budou největší problém. To bude až za 108 dní, ale tankový divize cvičit nemusíme. Já jenom potřebuju si nám vyrobit aspoň 10 000 aut. To auta jako budou potom mizet ve velkým, takže těch budu pár potřebovat.
A když to má vyrobím, tak budem v pohodě úplně. Takže tak jako. Tady teda už jsme v podstatě teda připraveni. V tom Rusku to byl asi hodně rychlej postup, tak jako typuju. Tady se dívám, že fakt máme hodně připravený. Výborně. Takže tady se teď vrhnu na protitankovou technologii. Ty jo, ale jsem furt zastaralý v té protitankové technologii. A zrovna ty moderní tanky teď tady budou po tom bojišti jezdit. Aspoň tyto dělostřelectvo vylepším. Tak, vyrábíme nejmodernější dělostřelectvo právě teď. Což je úspěch. Jen bude docela trvat, než se vybaví. Takže tak. A jinak jak jsme teda na tom z motorizet? Docela dobře. Ale já bych chtěl ještě s těma motoristama udělat ještě teda tu druhou, kolik potřebujeme, 48 jednotek, že? Tak já to rovnou dám připravit takhle. To nebudu ani rušit, 48, počkat, ne. A když jsme u toho, tak takhle. Tak. Tyhle styly se teda vycvičíme a jsme úplně v pohodě. Co nám čeho chybí? Mechanizet 3600, motorizet 7400, antitank 5000, to je docela blbé. To ještě jako bude chvilku trvat, než se dostaneme do nějaké jako, když zautočíme na spojence, takže já doufám, že tady tihle stišašci to vydrží, jo, co nejdýl. Jak jsou na tom s manpowerem, v pohodě ještě. To by mohli vydržet. Já jim když tak můžu poslat nějaké divize. Jednu bych jim mohl poslat, to je fakt. Od někať. Nějakou random udělám prostě jednu. A pošlu jim jednu posilu. Jen tak pro zajímavost. Kolik jim toho teda můžu poslat? Kde sakra je to? Počkej, nemůžu poslat. Oni kapitulovali? A zkapitulat? To mi netvrď. Nekapitulovali, tak co je? Co to je za hovno? A nebo jo? Tak co to je za pr... co to sakra? Nekapitulovali, tak proč jim nic ne... Já tomu nerozumím. No to je jedno. Tomu asi... Co tady je? Loďstvo, nekecej, oni mají loďstvo. A můžou být... můžou s ním být na britském území. Tak to je dobré. Počkat, když jsme u loďstva? 13. A když jsme tady u loďstva? 18. A co tady dál? Tibet zatím necháme ještě ležet. Ve toho by hned začali podporovat spojenci. To my nepotřebujeme. To taky nedáme, protože tím jsme se prozradili. Takže, co dáme? Co můžeme dát spíše, tak jako bych tak nějak řekl. Co potřebujeme? Toto by se nám hodilo. Toto nevím, to zatím upřímně ne. Taky ne, i když, co tam všechno je? Ne. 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 Toto vypadá... a ne. Ne. Hodíme to loďstvo. To bude nejlepší teď. Hodíme loďstvo, ať se rychleji dělá. Jak já říkám, já potřebuji mít to překvapení. Protože je rozbiju, že jo, když budu mít to překvapení a obklíčím jim určitě pár divizí. Třeba Poláci padnou hodně rychle, což jim ubere nějakých 15 divizí. No, Poláci asi nepadnou rychle. Němci padnou rychle. Kolik mají Němci divizí? Němci padnou hodně rychle, s tím počítám. 9 až 26. Poláci podle štěstí. Rusové nepadnou rychle, to se vsadím. Jaký mají... Jakou mají stabilitu, Ruse, co? Kde bych to tak viděl, sakra? Já to zase... Jo, tady, 67, to je prd. 80 je hodně. Tady jde jako... Ale tady bych mohl vymyslet komunistickou revoluci. Takto. V tu chvíli, jak vypukne válka, tam začneme dělat revoluci. Protože já mám strach, že by přišli k mým hranicím. Protože tady jako kdyby fakt vypukla komunistická revoluce, to by nebylo špatný. To je 40% tam mají komunisti. To by jsme se zbavili docela silného nepřítele. A byli bychom, oni by asi vypuklo to někde tady.
Což by úplně odlákalo od Mažitonovy linii, když tam stejně nebudeme bojovat. Na Mažitonově linii. My to obejdeme. A potom jsme se tady spojili a byli bychom celkem v pohodě a zničili bychom teda zbytek Francie. To vůbec není špatný nápad, tady ti komunisti ve Francii, využít je tam. Uvidíme, jak to půjde. Uvidíme. Teď už nám teda stoupá zase manpower, to jsem rád. Chybí nám kaučuk. 211 denně, už se na tom maká hodně rychle. Letadel máme 8000, já si myslím, že tolik letadel bude bohatě stačit. A udělám to ještě takto a tady ten zbytek hodíme do protitanků. To asi bude nejlepší do protitankových zbraních. Teď se to bude vyrábět o dost rychleji, 139 dní, no, teď to poletí dolů. Co ty motorizety? 84 dní, to je v pořádku. To je v pořádku, co tady tohle sto? 18 dní, v pořádku, co tohle sto? 82 dní jenom, tak to je dobré. To vypadá, že v příští epizodě teda doplníme deficity, to můžu zahodit, to nepotřebujeme teda. Doplním, jo, vlastně potřebujeme, já jsem vůl. Teď půjdeme dál tohle sto. A už to s námi vypadá docela dobře, s těma technologiema. Já teda dám cvičit pět ještě pěchoty. Kvůli tady tohle z té části. Ti tam budou mít za úkol ubránit. Doufám, že to zvládneme tady tu obranu. Ale měli bychom, jo, tady jako jsou to hory. Takže obránci by měli mít výhodu. Plus já doufám, že Francouzům se tady třeba vůbec nebude dostávat zásobování. Díky naší ponorkové válce. Plus vypukne ta revoluce. Repair? What the fuck? What the fuck? Můžete mi někdo vysvětlit? Proč se nám všechny ponorky opravujou? Z jakého důvodu? Co se stalo? Tady ty nové ty jsou v pohodě jako jo. Tak to je ale problém. To je kurňa problém. Tím by se měli ale hodně zpomalit. Počkat, jak to mám dát? 0 z 0, tak to je dobrý. Počkej, co? Je potřeba, aby se ty ponorky opravovaly. To je průser! Jak je toto možný? Můžete mi někdo vysvětlit? Ty ponorky ještě nebyly na moři, kdo je zničil, který šašek? A proč všechny úplně stejně? A jako úplně všechny úplně stejně? I tyhle ty? Ty nový ne, ale... Oni byli jednou na moři, a to když jeli do těch přístavů a všechny jsou... Ze mě si někdo dělá prdel. Co to je? Můžete mi někdo vysvětlit? To je důvod zahájení války proti spojencům, protože to byli určitě oni, oni nám tady poškodili ponorky. To, ale to je úplně všechny. No já doufám, že to bude opravovat. Protože si takhle nemůžu zahájit válku prostě. Tady mě hodně zajímalo, kde se stala jako chyba hlavní. Jak je mám rychle opravit ty ponorky? Protože já je potřebuji mít do roka bojeschopný zase. Tyjo, to jsou šašci. Proč mám rozbité své ponorky? Kdo mi je rozbil a proč mi je rozbil? Och jo. Tak takhle ponorková válka bude těžká, no. Když máme rozbité ponorky. Kdo mě rozbil a jak to mám upravit? To ono to nestoupá. Ty opravy. To je průser. Co to udělá teď? Bude se to opravovat? No, necháme to. Napište mi do komentářů, jak to mám co nejrychleji opravit ty ponorky.
To já fakt netuším. Teď dáme tohle, to. To je průser jako vado. Já budu opravovat jak voca z 300 ponorek. Pane bože, to jsou šašci. To fakt ale nestoupá, to je problém. To je průser. Proč mi rozbili mé ponorky a kdo je rozbil? Ach jo. To je docela nic. Nějaká armáda tady, 17, tak to vyšleme teda sem. Nic tam nechce, tam je blbý to zásobování. Tyho, ti mě naštvali hodně. Teď budou problémy se zásobováním tady v těch místech, kvůli tomu asi, počítám teda, že to bude kvůli tomu. Takže to vyšlem teda do té Evropy. Tady tak, no a já bych to tady ukončil s touhle s tou peckou jako, toto je hrozný. Co to jako je? A nechci se mi opravovat, napište mi prostě do komentářů, to je důležitý, jako jak to mám opravit ty ponorky. Co znamená 0 z 5? Co já vím. Tyjo, to je blbé, docela jako hodně blbé. A toto taky? Ne. Lodí se to netýká. Stalo se to jenom ponorkám. Nikomu jinému se tady tohle nestalo. Můžete mě vysvětlit, kdo to byl? Kdo to byl? Který zmetek mi to rozbil? A jak to mám opravit co nejrychleji? To fakt netuším, to musíte napsat do komentářů, jak jsme v ryti. Já tady buduju 300 ponorek tak dlouho. Cíl je 5 kilo. Ach jo, no. Tak já bych to teda tady ukončil, já jsem rád za sledování, budu rád každý like, odběr, komentář a u dalšího videa. Čus.